Já se foi, meu mano. Aí eu estou dando o problema para lá. Vai. Ani trochu jste si to nevychytil. Tak a my si jdeme hezky ven. Tady jump. Oh yeah. Come on, comrades. Já tady jel si jistě. Co, ale jak to dám za dar a prostě jako nic je. Prostě jako... A zase mají hezky sexy bílý kombinace. Ježišmarja. A dost. A dost. Jaký chuj na mě mířil? Tak jí dostaneš. Prostě já dneska rozděluju dárek za dárkem. Pojď si prostě. Jaký chod. Já jsem se rozhodl, že jsi to zprostě jich snobů říkat, že se tu chujeme. Tak si pojď si tu chujeme. Ale nechte ho. To věte, že trupen! Rechte seite! Männerbund! Stop their counterattack, comrades! Stop it at all costs! We will not lose this position again! No, já nejdu mám být, ale já to nechci být, protože to je... Já se na to. No a na to se na to. Já se na to teď propracuju, že... To je díle. Takže, jdeme tady. Že by to je takže jdeme si to dát. Aha. Takže, první. Já to jsme si nebudeme. Tak jdu vykrasovat. Chlapci, vyměřte to. Tak, poslední. To je trochu takové... Nejdi se ne... Chcete říct, že se netrefí, ty vole. Ne, to asi taky netrefil. Tak aspoň to mě nám bylo zvrchlo. Jdeme si to dál, jdeme si to, jdeme si to, prostě. Takže já jsem to... Thank you.
Крутцы! No. A jako... Už docela... Už bych to chtěl jako docela jako si nějak propracovat mi to. To se asi nechci. Tvoje blbě mi. To je taky, neboj, na které jsem nezapomněl. Kruci, hej! Mě je tady slibu, že jsem nezapomněl, že jsem No, ale už si fakt nepozor. Čestné slovo na to. Pojď plác. Come on! Go for it! Help me! Okay, let's go! Okay, she's giving me blue. Bumho! Mršky. Hej, jako jak se si Tak. Vypadá z něho bylo, to sbíráme, ano. A jdeme dál. Tak, teď dostaneme zhruba z 4 části. Budovy. Čtyři ty budovy. No. A já nevím, co mám ještě první. To jsou asi ty budovy. No jich tady ještě vyběžím. Na všechny se dostanou. Ty. Jeden. Sáku. No, tak jako tohle by bylo. Jom, nic. Ale, tak já se tam na to je nic nepotom. Počkej si.